Dobrý večer, děti. Žil byl jeden chlapeček, páťa se jmenoval. Měl maličká očíčka, maličké prstíčky a veliký, veliký problém. Ten problém bydlel v jeho břiše. Ten problém to bylo jeho břicho samo. Cítil v tom svém břiše strašlivou prázdnotu a musel sníst, na co přišel, jen aby ji zaplnil. Kde se tam ta prázdnota vzala? Nikdo nevěděl. Už jako malé miminko občas slupnul housenku nebo malého broučka, co, naš co našel pod kamenem. Jak rostl, rostla i ta podivná prázdnota v jeho břiše, která nikdy neměla dost. Dřív, než maminka vyhodila spálený lívanec do koše, už tu byl Patrik. Dřív, než spolužáci odnesli táci s nedojedeným gulášem, polívkou a rozlitou šťávou. Tu jejich nedojedenou polívku rovnou z talíře, zatímco si druhou rukou máčel knedlík v omáčce se šťávou. Mm. Mm. Možná si říkáte, fuj, ale víte, on za to ve skutečnosti nemohl. Toto břicho. Neskrocené a divoké vláčelo Patrika světem. Někdy, když mu Páťa zkoušel odolat, začalo dokonce... Takhle vrčet. A lidé před ním utíkali, jelikož si mysleli, že je nablízku vlk. Chudák Páťa. Těžko se mu s tím žilo. Rodiče nad jeho apetitem kroutili hlavou a s každým Páťovým soustem jim přibyla jedna vrázka. Takže už vypadali jako párek šarpejů. Jenže co na plat. Jednou, myslím, že to byla středa, se stala strašná věc. Patrick snědl cestou ze školy čtyři bagety, osm indiánků, zelenou hlávku a jednoho běláska, ale... Břicho pořád nespokojeně vrčelo. Co já co já budu dělat? Zoufal si. Otevřel ledničku jenže zrada. Všechno jídlo bylo fuč. Vždyť jsem tu měl pochoutkový salát a, a, a klobásu a, a špék a větrníky. Volal nahlas, aby překřičel rrr, rrr, svého břicha. Bylo to prošlý. Co bylo prošlý, šlo do koše, informovali ho rodiče. Břicho hned táhlo páťu ke koši. Vyndal vyhozené krabičky s prošlým jídlem. Všechno si to bez ladu a skladu nakydal na talíř. Salát s majonézou, klobásu i větrníky. A protože dbal na zdravou stravu, přizdobil si tu dobrůtku kolečkem mrkve, které uvízlo v mezeře pod sáčkem na odpadky. Patriku, okamžitě to tam vrát. Bude ti špatně, křičela maminka. Skazíš si žaludek. Vždyť je to plesnivý. Koukni, jak je to zelený, jak to můžeš jíst, prosím tě. Ošklíbal se tatínek. Ale všechno marno. Páťa se spal a spal a přitom jim odporoval. Tohle. Nebude plíseň, to bude jenom hrášek z toho pochoutkáče. A kapičky majonézy mu odletovaly od pusy. Tak aspoň nemluv s plnou pusou, Patýsku, žadonila maminka. Poslední sousto zapil lákem z okurek a udělal. Patriku, ale už. Rozčílil se táta. Patrik otevřel pusu, aby se omluvil, jenže mu z ní vyšlo jenom... Vidíš, tláskáš, hltáš, teď to máš, škytavici. My jsme ti to říkali. Ha, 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 ha. Smáli se mu rodiče. Patrik se chytil stolu, který i s ním začal nadskakovat. Taková to byla škytavka. Ha? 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 Tak strašná, že za chvíli nenadskakoval jenom Patrik a stůl, ale celý jejich domeček. To už se rodiče nesmáli. Rázem byli celý zelení, jako ten hrášek z pochoutkáče. Tady se dělo něco opravdu strašného jak jen Patrikovi pomoct, aby jim celý dům nespadl na hlavu. Patriku, neboj, to bude dobrý, zadrž dech. Ale Páťa jen. Musíš vypít sklenici vody. Bohužel ani to nezabralo. Už vím, musíme tě vylekat, aby tě to přešlo. Ale jak, jak, jak? Táta si přehodil přes hlavu prostěradlo a dělal. Ale Patrik. Zařvala maminka, ale lekl se jen tatínek a utekl se schovat i s prostěradlem. Pak se poprvé ozval ten podivný zvuk. to bylo? Divila se maminka. To přilákalo zpátky i tatínka. Asi bude bouřka. Hřmí. I ne, to nejde zvenku. To se ozývá někde tady. Patriku, že ono se to ozývá z tvého břicha. Ale Patrik jen... A ze stropu se začala sypat omítka. Patriku, patísku, hošánku, nebudeš náhodou blinkat, že ne? Ptala se opatrně maminka. Patrik zavrtěl hlavou. Pak ale otevřel ústa. Tatínek s maminkou honem převrátili stůl a schovali se za něj a z Patrikových úst vyšlo tichounké, něžné a vyletěl z nich bělásek. Byl trošinku pocuchaný a zmačkaný, ale nebylo pochyb. Byl to ten bělásek, co ho Patrik snědl cestou ze školy i s hlávkou zelí. Všichni na něj nevěřícně zírali. A je, je. Honem na záchod! Zavelel tatínek a klestil Patrikovi cestu směrem do koupelny. Co se dělo pak, nebylo vůbec pěkné. <těk> <těk> a zvuky, které se přitom ozývaly, už vůbec ne. Byly tak nepěkné, že si maminka s tatínkem museli na chvíli zacpat uši a dělat la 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 aby se jim také neudělalo špatně. Po chvilce, když si ruce z uší sundali, slyšeli, jak na ně Patrik volá. Pojďte sem! Pojďte se na něco kouknout! Maminka s tatínkem se na sebe nejistě podívali. Musíme oba? Zkusila to maminka. Ale Patrik jen volal: Pojďte, no, pojďte! A tak šli. Na hladině záchodu se vznášela docela malá, ale věčně hladová černá díra, kterou Patrik celá ta léta nosil v žaludku a tiše vrčela. Hmm. Vida. Černá díra, povídá tatínek. Protože nic moc jiného se říct nedalo. Ale kde k tomu přišel? Přemýšlela maminka. Možná jsem to ně někde vdechnul. Zkusil navrhnout Patrik. To je docela možné. Třeba tehdy, jak jsme chodili na procházky s kočárkem k matematicko-fyzikálnímu ústavu. Nebo... Nebo... Nebo kdekoliv jinde. Černých děr je plný vesmír a my jsme ostatně taky ve vesmíru, že? Dával mu zapravdu tatínek a starostlivě černou díru v záchodové míse pozoroval. Ale co s tím budeme dělat? Ptala se maminka. Hm. Já bych to splachnul. Rozhodl se Patrik a zmáčkl tlačítko nad záchodem. Zmizela černá díra v hloubi odpadu. Od té doby prázdnota z Patrikova břicha zmizela a s ní i neutuchající hlad. Za pár dní mu bylo už docela dobře. A mohl jít zase do školy. O černé díře už nikdy nikdo neslyšel. Ale říká se, že se usídlila v hloubi pražské kanalizace a čeká tam na příští velký třesk. Dobrou.